dneska vám zase ukážu takovej úplně jednoduchý recept. Budu dělat halušky. Potřebuju k tomu akorát brambory a mouku. Dává se polohrubá, ale ve finále je to celkem jedno. Já smíchám tady ty dvě, tak cirka na půl. Ty pšeničny, hrubou a tu jemnou. Kdo chce dá vajíčko, kdo nechce nedá vajíčko. Ty recepty se rozchází, takže asi každá rodina má na Slovensku ten svůj, jak v Americe na Thanksgiving krutu. No a dále budeme potřebovat zakysnou smetanu, brinzu, sůl a pepř. A jelikož je to vegetariánský recept, tak tam nebudu dávat slaninu. Brambory jsem nastruhala na jemném struhadle. Teďka přidám sůl a pepř a tu mouku do takové požadované konzistence, aby to šlo protlačit přes ten haluškovač. Záleží na tom, já nebudu udávat množství, protože záleží na mouce, záleží na těch bramborách, jak jsou mokrý, takže to každý tak musí nějak od oka udělat. Jsem těsto zpracovala tak dohruba tou žlicí a teďka ho promíchám a myslím si, že takhle to bude tak asi tak akorát. To musí být takový trošku tekutý prostě. A budeme to postupně dávat do té vařící vody. V misce si smícháme množství, jaký prostě chceme, té zakysené smetany a brinzy. A k tomu přímo dáme ty uvařené halušky a promícháme a ozdobíme, čím chceme. Někdo může dát tu slaninu opraženou, já si tam dám zelenou cibulku, nebo taky výborný je na másle opražený květák, který si na to dá. Taky taková jedna z možností. Tak a do vařící osolené vody budeme takhle protlačovat to naše těsto. Během vaření promícháváme a jak vypravou na povrch, tak jsou hotový a můžeme to dát do té misky s tou zakysanou smetanou a brinzou. Tak halušky jsou hotový, je to velmi rychlý a moc dobrý, takže to všem doporučuju. Samozřejmě, kdo chce, tak si dá tu opečenou slaninu nebo opečenou cibulku, nebo ten květák na másle je výborný opečený, ale mě to chutná takhle jenom s tou čerstvou jarní cibulkou. Dobrou chuť!